Když jsme se tu 4. dubna sešli, abychom přesně po 90 letech zopakovali historicky první představení zdejšího loutkářského souboru, pozvala jsem vás i na další akce spojené s oslavami tohoto jubilea. Uběhly 2 měsíce a slova se stala skutkem. Loutky tentokrát neodpočívají po sezóně ve skříních, ale skoro všechny budou letos v létě pracovat. Některé zaujaly už nyní svá místa tady v divadélku, jiné se připravují na svoji letní brigádu, tentokrát na hradě. Dnes tedy slavíme 90. Loutkového divadla otevřením výstavy, kterou připravila a nainscenovala naše scénografka Jiřina Richtrová za pomoci snad celé rodiny a i některých našich loutkářek. Já bych jí tím to chtěla poděkovat, protože ač handicapovaná, zase měla ale čas v nemocnici přemýšlet o tom, jak tu výstavu dotvořit. Takže malá chytička Jiří, děkujeme. Výstava, kterou tady dneska otevřeme a uvidíte, potrvá až do pouti. Bude otevřená odpoledne o víkendech a po domluvě se mnou i v některých všedních dnech. Záleží, prostě jestli se ozvete, ráda vám to tady ukážu, protože mám spoustu času. Další výstavu otevřeme v Městském muzeu a sice v pátek 29. července v 16 hodin. Jaro 1926 bylo zajímavé tím, že dalo vzniknout různým kulturním počinům. My jako Loutkové divadlo nejsme jediní, kteří slavíme 90, ale další Loutkové divadlo, s kterým jsme se kdysi přátelili, ale je hodně daleko, je ve Smiřicích u Hradce Králového a také v Lomnici nad Popelkou. Ti slaví také svých 90 let. My jsme asi tak vznikli uprostřed v tom roce 1926 mezi nimi.
oslavencům roku 1926, čili devadesátníkům, pochopitelně loutkovému divadlu především, protože to je tady nás všech, aby nám to pořád šlapalo, a nebo aby se dařilo i jiným, kteří po nás budou tu naši práci dělat. Na zdraví. Tak já se jdeme, jo?